bych samozřejmě rád diváky přivítal a pozval na letní Letnou, na 10. ročník, který měl samozřejmě nelehké začátky, ale podařilo se, jak vidíte, vydržet 10 let a letos přivážíme opravdu krásný a výjimečný představení. Jedno z nich je francouzský soubor Les Colporteurs, provozochodecká skupina, a kteří už tady byli, a nádherný šapito i představení, který mělo premiéru na podzim teprve, takže je to velká novinka. A samozřejmě projekt Lacrime, který vlastně částečně vznikl a spolupracoval na tom festival Letní Letná. Je to sdružení nebo spolupráce tří zahraničních souborů. Jedním je Daniel Gulko, jeho kompaní Kehenka, který je vlastně autorem toho projektu. Cirkus Cirko ze Švédska, ze Stockholmu, a český Cirkla Putika. Takže tyhle tři soubory spolupracovali během těch tří let na přípravě představení. Loni vytvořili takovou ochutnávku pro diváky, kabaret Lacrime, který se představil v 6 představeních na Letné, a letos konečně tento finální výstup je, že jsou 3 představení samostatná těch 3 souborů a budou všechny 3 představení současně na Letné. Takže je to zase něco takového originálního, zajímavého, netradičního, co doporučuji, protože jsou to různý styly, různý způsob práce, jinak tvoří ve Francii, jinak ve Švédsku, samozřejmě česká cesta, Cirkla Putika má svůj osobitý styl, takže tohle všechno dohromady je možno vidět teď na 10. ročníku. Letní Letná. Mezinárodní festival nového cirkusu a divadla. 10. jubilejní ročník s námi oslaví hvězdný francouzský soubor Les Colporteurs a jedinečný triptych Lacrime. 18. srpna až 3. září. Více informací na letníletná.cz. My se každý rok snažíme udělat i nějaký bonusový nebo takový jako věci otevřené open air představení, které by bylo pro diváky zdarma, které by je třeba, kdo ještě není jistý, jestli má přijít, nemá přijít, jako ochutnávku těch věcí, zažít jako tu atmosféru, a se bojí trošku skvěle, že půjde na něco, co nezná. Tak zahajovací představení, jednak tím otvíráme festival, letos tím, že je 10. ročník, taková malá oslava zahájení, připravený open air představení. Podílejí se na něj soubory, jednotlivci, kteří v Čechách se zabývají novým cirkusem dlouhodobě, ať už Cirkla Putika, Dekoláš, Cirkus Mlejn a další dýmeni. Takže z toho bude program plus, bude doplněn hosty ze zahraničí, takže vznikne takový speciální představení úvodní a bude to samozřejmě jenom premiéra a derniéra zároveň, ale zase něco takového výjimečného trošku, takže to bych doporučoval divákům si vyzkoušet, co to, a vidět nový cirkus, a je to samozřejmě zdarma přístupné. Pak máme další 2 nebo 3 představení o 105, které jsou open air a taky jsou zdarma, velmi zábavný a oblíbený představení, které se vracejí, a příklad Svadrasu a Bomberov, prostě klauní hasiči. Je to takové zábavné pouliční představení, takže taky v rámci festivalu se snažíme těchto věcí tam dělat víc. Jsou i tam i volná představení pro děti, Teatr Toč se studenty dělají kloukové představení, které taky volně v plenéru mohou diváci navštívit. Plus je dalších věcí, aktivity, které mohou diváci zdarma se zkusit i děti, ať už jsou to cirkusové workshopy nebo nějaké výtvarné dílny a podobné aktivity, takže tohle nabízíme.